A to se napije. Yes. Čau. 20 let je doba. 20 let. Jen si hrají. Já si hraju rád. Všechno si nemůžeš zaznamenat do hlavy, víš co? Jsou jenom kousky, že? Přesně tak. Nemá to tam tu emoci, jako tak. Se na to podíváš pak na videu, jako a tohle to umí nahrávat HD kvalitě. To, tak jsme se tady bavili o těch učitelkách, jo? Tam se vyjde, jako. Jo. Já nevím, už právě Vypadá stará, mladá, kudrnatá, černá. Slavíme si měla. Jsi neměla pešku a neměl tu mozu. Nemá to Vlášková? Ne, Vlášková to nebyla. Jsi neměla dceru. Místní video do prdele. Se poslat ještě ne. Se spaní, prosím tě. Co řekne Petrovi Lukešovi přijde teda jako se na té ptáli, co teď bude. Určitě, já uvídám na hody. Já nepřišla, jak se zeptala, jsme měli hlavě, to není. Láďo? Já ti to máčknu. Je to video? Jo je. No jo, mám to vede. Má tam rec. No jo, má tam rec. Má tam Erik. Teda na strašný hra. 20 letech, aspoň 10 minut. Tady moc pivařů není, no. Tak na zdraví. Koho jsme neviděli, nebo takovou dobu. Na zdraví. Čau. Ženy, spíš frisko. A kdo chce ještě? Kdo si chce cuknout? Cuknout? Cuknout, říkám, se mnou. Ještě jednou? To z vás také nechci vystávat. Pozor na to, co říká. Tu si píš. To už je správně. Chytneme každýho slůvka. Přesně tak. Tak si takhle vydáte nějak, jo? Určitě. Máme slučák každý týden skoro. Přesně. My na nic nečekáme. My oslavujeme každý týden. A kde se slučujete? Máme jakou základnu ní doma. Já myslím na Galaxii, že to bylo. Já tady trošku ne. Já jsem tam taky furt. Já jsem byla vybírat schránku, přidáme pořád ten byt a tady zašla na ty prolejsky, ne? A oni akorát se na ty prolejzačky, že jako nikam moc nepřijdou, jak jsou z toho Dražově. Tak ona úplně, máme zase tady bydlet, tady je to takový perfektní, jako, a já říkám, a co budeme dělat, jako, máme kočky 2, tak jako nebudete mít kocoury, ty si vezmeme sebou. Oni by si normálně, jak tam vidí ty prolejsky, je fakt, že jako tohleto tam... A nechcete domů takový prolejzačky ze dřeva? Ne, máme... Počkej, tak čau, teda... Pak se dopadne. Odjebitelný. Budujeme bazén. Malá nehoda. Jsme byli, to je tak měsíc a půl, tak právě na tyhle co v podstatě mi nevymyslel tu hru. Ten embol, něco mezi kriketem a golfem. Říkali... No, tak jsme si to byli zahrát jakože turnaj, jo. To už máš jako To je název. ale ty prvotní, jak
pravidla. Už máš jako ty pálky a tohle už máš. My tady domluváme právě s Vláďou. Zrovna dneska náhodička jako blázen, hele, potkáme Žižu na Slučáku a on je to ředitel slévárny. Ředitel výroby. Výroby slévárny, takže jsme řekli. Takže prostě on nám je schopen vyrobit. Ale nebo potřebujete nějaký součástky. Jaké součástky? No jasně, my potřebujeme vyrobit originální hůl. Golfovou hůl si Já psal, že takovou rodinu třeba jaký dřevěný Dřevěný jsou na kroket. Je to pro děti od 3 let. Kovový jsou na golf a tohle to bude takový mezi. No a jaký je tam princip, jakože na golf máš branky, kroketu a na konci důlek někde uděláš. Plus speciální pravidla. Což to je to? A vy jste se přihlásili do té soutěže? Den, to není soutěž. Ne, do té televize, ne? Jakože mají vždycky nějaký ten experiment. Den, myslíš? Tak mají ten výrobek a chtějí, aby ho zainvestovali. To je nejlepší, nebo jak se to jmenuje, ne? Den. Už jsi se přihlásil. Já nepotřebuju. Já nepotřebuji, aby někdo dával peníze na to, aby já s tím vydělal jemu peníze. Já mám produkt na to, aby si ty peníze vydělal sám. Prostě. Doufám, že už to tam máš vyplý. To je jasný, ještě 6 minut. Jsem tě nedořek, Takže já už se na to nemůžu dívat. tak jsme byli na tom turnaji, první jakoby turnaj v historii. 0. ročník. 0. ročník, bylo nám asi 5, 6, až potom. Ale víš co, to je prostě o tom, že to je pro přátelé, takhle to začíná. Já když teď udělám video na YouTube a prostě rozkliknu to pár lidem, tak jako věřím tomu, že do 3 měsíců je to To je fakt chytlavý, je teda. miliony lidí. To je fakt chytlavý a když víš, co se chytne, tak tohle je fakt dobrý nápad. A na fotku je to jak náročný. Skoro nijak. To je neomezený, takže na metru čtverečním, nebo taky na hektaru. A musíš mít na pálku. No, to si koupíš celou hru, budou tam No, tam je na protože je tam 2-4. Tak jako, Tak máte dát jako jednu náhradní, ne? Kdyby se rozbila. no my ji budeme prodávat. My ji budeme prodávat. Já nám dělat tu. Účetní. Já nejsem účetnický typ. To nemůže dělat účetní. Mě ani neví, že jsou natáčení, ale v pohodě. No to jsem chtěl říkat, takže jsme měli ten 0. ročník. A to jsem jako doma právě řekl, ne? To bylo pátek nebo v sobotu to bylo? A je, co to bylo za den? Možná, že ani ne, když byl svátek, ne? V týdnu nějak. Nebo v sobotu. A Lenka taky, no ale říkám, tak bude hrát. To je tak na 2 hodinky. Tak já ne, jak to máte dlouho? Říkám, tak se dá hrát, dokud je vidět, že jo, pak už jako co tam budeme dělat, takže tak dokud 9, maximálně 10. jsem doma. No a přijel jsem druhý den z 10.